Spuszczam nagrywanie. No, jeszcze dwa kratryki, że... No. Minule to boli prsy, a teraz je tam zadok. No, však ono. Ona ta raketa fakt přistála. Bo to je Ilona Maska. Jop. Takových pokusů, co měl, vole, kolikrát mu to spadlo, vole. Rozjebalo se to asi 4 nebo 3. To čo pozoráte? Já jsem zase sáhnul na chvilku TikTok. Tak to, Elon Musk přece teďkon vyslal tu raketu do vesmíru, že se má vrátit na Zem a přistát. A když dělal ty testy před x měsícema nebo lety, tak to... Tak mu to vždycky spadlo, nebo se to prostě rozjebalo, ta raketa. Tak do Natáši. Ready to drink mead in the great hall? Já vám nějak moc nepomůžu. Jedním C-čko, hej? Ní. Či jdeme všetci A-čko? Já jdu asi C-čko. No, nebudu moc platné jako. Já tady s tebou. Ideme tam všetci. Už tam jde jeden. Dva. Tři. Jo. Tak jo, no. Takhle zaměstej kurva jednoho do piči. Já jsem měl jen Mungandra. Já mám Kenshi, ale to pojebaný vykonavatel si do mě. Že to vykonavatel do mě mlátil, takže mě předušoval gumbu. Já jsem jim kámo nedal ani hit. Já jo, já jsem stáhl půlku tomu Kenshiovi, co šel proti mě, že ten pojebaný vykonavatel se na mě otočil a začal mě ujebat to zap. Aha, máme Nuxy. Já jsem vinovatel a těž jebal do chrbta, oný, ale stihl tě skoro zabít. Bere mačko. Tady máš. Kokos, proč mu nemůže přijebat, když jde útočit, ty kokos? Nič, ačko nemám. Zobrali Bčko. Na Ačko je ten typek s štítem a krátkým mečem. Ne, kámo. Zabiják. Černý převor na... Valdáte na Cčku? No, ale jsem v pohodě, jako... Jako po mně šijou kreténi z toho... Zláčka, po ní střílaju. No, já... Idem a já Ačko. Ne, já se snažím zabrzdit, protože tam je převor a mě jde dozad vy... Jsem mrtvej, vole, protože vole, proti té mrtvé vole se to nedá, vole, hrát, vole, ty byť urmu Gandrovi vymrdanému, vole, se to tučí jak píč a skladí, vem, prostě. A to naše Nuxy je to úplně odpad, vole, on tam prostě naběhl, vole, se čtvrtkou životu, dal mu kill, vole. Já prostě s tady s tím kriterem, já nemůžu hrát proti Jungu a nebudu, vole. No tam dostávám solidně pojeb. No to naše Nuxy je taky, vole. Já taky, vole, co chceš. No, už mě zase má, vole. No není tak úplně jednoduchý hrát ho. Tady toho. Já se v piči zas, protože jdu po ně zase vydvuch, kurvy jedný zasrané, vole. Ty vole, oni si dělají prdel, ne? Ne, já mrdám na to Cčko, ať si to ty kurvy nechají, vole, mám to v piči, vole. Zkusím Bčko obsadit, jak se podarí.
Ne, nebudu, se to přestanu, ale si ničím skóre akorát, ono proti takým kurvám prostě. Nebudu prostě zle, Gryfon proti Junglandorovi nemá šanci, vole. Víču, jsem začne spavovat své těžký útoky, který nejde blokovat, vole, co potom. Já dostavu natáčko. Tam jsou dva, kdyby tam byl možná jeden cenu, tak mi to pomůže víc, no. Kam jdeš? Jsem si rovně, ale tak se zase seklo ten shooter pojedlený. Kamo, to mi řekni, jak nás může vidět. To není, že by spolu volali, ne? Mám tě zmrde. Dobre, zdvihneš ma, prosím tě. Ďakujem. Dík. Skúsim to C-čko. Jsem tu, Bobr. Už běžím. No, vidím. Já jsem na něj skočil. Jak v opice. No. Doslova. Ne, Břevor. Kamo, tohle to od něj nesnáším úplně. Uj. Mhm. Ježiš, ta píča nič nerobí. Ne, nebo já dělám píču proti tomu kokotovi, když se zlaptej, vole. Flexí kokot, ale kdyby to bylo kurva sám, tak je vřítí, vole. Nedostal bídu spíš od toho. Ačko, beč, no už máme. Jdi Ačko, jdi nám pomoct Ačko. Dobre. Takže jsou jedno, stejně to prohráváme, jsme nedobrali nic, vole. Já se omlouvám, hoši, já se za to seru. Ale tak ty máš nový charakter. Ale myslíš, že jo, však já proti týmhle zmrdům, já nemám šanci s Gryfonem, vle. To jsou prostě přefarmený kokotí, prostě toto. Ale spíš kdyby ta Nuxia do něj šla, vole. Jsem dead, vole. Já taky, vole, jsem co jako. Všichni jsme dead. Arvizej sám. Všichni jsme dead. Protože ta Nuxia není prostě schopná ti pomoct. No tak to je jako, to by byla poražka, i kdybychom všichni stali na spawnu, jako. To by vyšlo možná tak na stejno. No. No ne, prostě já proti týmhle zmrdům prostě s Gryfonem nemám šanci, ale jeden pičo se mě přehodí, druhý pičo se mě bude dávat stun pořád. Výjebej o Rumbunter se tam akorát jenom koko točí s tím kladívem furt. To potom, jak mám proti tomu bojovat, ne? Ještě jednu posranou hru zatířím. Mám to skrku. Když pak se budeš moc hrát už na boši. No, nebo buď na boši, nebo klidně toho boje, buď se mě to jedno už. Už mi vyloze na nervy. No já prostě nemám rád prostě rytíře. Ty prostě nevyhovujou vůbec.